je to unboxing nových telefonů. A je to se mnou pra Patrik. Zdarec. Tak vem svou vražednou kudru. Kdo by se ptal, tak jsme to objednávali ze internetové stránky Mobil pro vás. Mají tam dobrý telefony a za dobrou koupě. Jeden, dva, tadyhle máme záruční věci na reklamaci a krabici už můžu odhodit. A jdeme se kouknout na celý tento obsah. Ze zádu. Jedná se o telefon. Jiget Blackbee DV6000S. Takhle je tam krásně sazenej. To mám taky. A já to už rovnou si vydám telefon a tak to vypadá ze předu. A tak si vyzadu. Ze zadu. A abych vám tento telefon celkově uvedl na pravou míru, tento telefon má ochranu IP68, čiže proti prachu, odolný proti vlhkosti, do hloubky 2 metru a nárazu vzdorný. Je pěkně opancéřovaný, i když není zhledný, tak i přesto je dost odolný. Má silnější reproduktor, který má vzadu a jeho parametry jsou 2 GB rámky, přední foťák má 5 megapixelů a zadní právě 13 megapixelů. Kvalitu videí má HD až Full HD 30 fps a řekl bych, že je to výhodný v koupě v hlubší ceně. Má také systém offline pro GPS, systém navigační. Tento telefon doporučuji rozhodně všem, kdo chodí do práce, chtějí mít něco dotykového a odolného. Není sice extra hezký pohledově, ale věřím, že opravdu za tu cenu se vyplatí. Potom jsou tady k tomu ostatní věci, tak to vám ty ukáž. Zde máte příslušenství vidličku na nabíječku, nabíjecí kabel. Potom tady jsou k tomu sluchátka, tedy nabíjecí, redukční kabel na USB, flash disk. A to je tak všechno. Poté tady k tomu máte příslušnou krabičku se záručním listem, erár, náhradní sklo, kterého máme náhradní věci. A šroubovačky k tomu, plus ještě nějaké šroubky. No, to jsou náhradní věci. No, prostě náhradní věci. A náhradní krytky dopředu, jakoby nahoru, dolů, na připojení sluchátek a nabíječky. Tento telefon má Android 6 Marshmallow, který podporuje většina aplikací od Google. Podporuje to hry lehčí, ale nepodporuje to nikoliv 3D hry. Já doufám, že toto video se vám líbilo a u dalšího videa se na vás těším. Ahoj!